opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, kolik úseček je na obrázku. Správnou možnost označte křížkem. Prohlédnu si obrázek. Co vidím? Vidím přímku P, tady je nějaká přímá čára, asi je také pojmenovaná ale na ní vidím dva body a pokud vidím dva body, tak mezi nimi, pokud jsou krajní, je úsečka. Tato úsečka by se jmenovala úsečka MN, byla by tady otuď sem, takže já vidím jednu úsečku. Bude to zelený? Ano, zeleně to zasvítilo. Mám pravdu, takže je zde pouze jedna úsečka. Úsečka MN. Jdeme dál. Juj, tak tady vidím víc bodů. Tak tady je úsečka OP. Já si je budu vypisovat. Úsečka OP. Tady je úsečka RS. Mezi těmito krajními body je úsečka ST. A to je všechno? Ne, pozor! Ještě bych mohl vzít tyto dva krajní body, čili úsečka R, T. Takže já si myslím, že jsou tady dokonce čtyři. Jeden, dva, tři a tahle dlouhá čtyři. Je to tak? Ano, je to tak. Jdeme dál. Čtyři body. K, L, M, N. Kolik úseček? Tři, čtyři nebo šest? Hm, radši si to znova budu psát. Takže nejdříve vidím tady ty tři základní úsečky. Úsečku KL, tak, úsečku LM, takhle. A ještě úsečku MN. Ale když použijí bod K a bod M, tak je zde úsečka KM. A ještě LN jo. Ale tady mám v tom případě pět úseček a takovou možnost tady nemám. Takže ještě musím hledat. No samozřejmě, už ji vidím. KN. KN. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No mělo by to být, měla by to být tato možnost. KL, LM, MN, KM, LN, KN. Těchto šest úseček by zde mělo být. Je to tak. Je to tak. No, určitě jsem se zdokonal ve vyhledávání úseček.